Jo, kdybyste mohla se vrhnout na ten náš podklad pro, a je to bod 7, rozpočet, na stránce 3. Ještě kousek. Máte všichni před sebou. Tak, já si vemu jiný brýle a popojdu k bodu 7. Ten rozpočet máte, návrh jednotlivých bodů rozpočtu máte před sebou, bude na bylinku, ano, to je teď na velkém plátně. K tomu jenom chci říct, že poslední jednání finančního, nebo naposledy jednal i finanční výbor, kde jsem byl přizván, a to bylo ve čtvrtek 2.3., mám pocit, a děkuju. A ostatní ty údaje máte před sebou, to je jak se vyvíjel ten návrh rozpočtu, a na další stránce je potom návrh usnesení, návrh, ten by byl tedy pod číslem, jestli zkusím, bod to je návrh usnesení 335, ano, děkuju, 335, tak, ten rozpočet takhle, jak ho máte před sebou v tom, jak byl zveřejněn, tedy po jednotlivých kapitolách a položkách byl zveřejněn, k tomu jednal finanční výbor. Já jsem nabyl dojmu, že je přijatelný aspoň pro většinu členů zastupitelstva. A v příloze máte i stanovisko finančního výboru a já bych jenom poprosil paní Brdovi, kdyby k tomu řekla za finanční výbor, jenom krátce pro ostatní. Já myslím, že finanční výbor tentokrát se rozhodl, že s rozpočtem, s návrhem rozpočtu souhlasit bude, protože ten rozpočet je navržen jako vyrovnaný. A tudíž pan Čížek vyhověl mé žádosti a s finančním výborem projednával ten návrh rozpočtu dokonce opakovaně. Takže vysvětloval různé nejasnosti. Finanční výbor, v zásadě by se k tomu dalo říct, že většina těch položek byla tvořena odhadem, takže neměli reálný základ, což třeba někteří členové finančního výboru s tím měli docela problém, že by očekávali ten reálný podklad, ale v zásadě jsme dospěli k tomu, že asi tvorba rozpočtu jako takového je jedna záležitost a rozpočet jako takový je záležitost druhá a že my se máme vyjádřit nikoli k té tvorbě, ale k tomu rozpočtu jako takovému, protože obě ty věci sloučit dohromady nelze. Takže jsme nakonec vydali kladné stanovisko, protože ten rozpočet jako takový, tím, že je vyrovnaný, tak je v podstatě přijatelný pro tu obec jako celek. Tolik asi za mě. Děkuji. Já teda jako člen finančního výboru bych chtěl říct, že bohužel z časových důvodů jsem se nemohl zúčastnit toho jednání, ale zaslal jsem dotazy na některé jakoby položky v rozpočtu. Jako jediný jsem se zdržel hlasování ve finančním výboru, protože na ty dotazy mi zodpovězeno kompletně nebylo, proto bych se rád i na některé zeptal zde. V některých položkách, na které jsem se ptal, dokonce byly chybně označené údaje, některé místo projektové dokumentace bude studie, u kanalizace za 150 tisíc na Kazíně. Můžete to vzít od začátku těch vašich připomínek a já se pokusím na ně odpovědět. Já asi nebudem tady zdržovat všechny, tak já myslím, že to dotázal jsem se inženýrské sítě městské části za 285 tisíc. Dotázal jsem se, o jaké inženýrské sítě se jedná, o které ulice městské části jde a kolik metrů se předpokládá za tuto cenu, že budou inženýrské sítě v městské části. Nevím, co jestli nové, opravené, tam to nebylo, bylo tam jenom inženýrské sítě. Z čeho vychází jednotková cena,
co budeme pořizovat jakoby, a kdo bude zhotovitel, po případě, jestli bude probíhat poptávka na zhotovitel. Tak, takže odpověď, tu odpověď já řeknu nahlas a pak ji dám do zápisu, pak poskytnu paní zapisovatelce zápisu. Místo a délku těch jednotlivých sítí nelze specifikovat, jedná se o obnovu, která vychází z buď opotřebovanosti nebo z požadavku na investici do těch vodovodů kanalizací, protože se jedná vesměs o investice do těch inženýrských sítí. A dodavatel, pokud by se jednalo o investici, která souvisí s provozováním, tak předpokládáme, že by tím dodavatelem byl provozovatel, že bychom teda to řešili skrze provozovatele vodovodu a kanalizace. Neumíme určit, protože jestliže skolabuje nějaké zařízení, které má povahu investice a musí mít pořizovat my, tak my neumíme dopředu říct ani co bude stát to zařízení, ani kde ta potřeba té investice nastane nebo něco podobného. Neumíme to prostě. Je to předpoklad výdajů, který vychází z odhadu. Já myslím, že příště, pokud pro občany by bylo napsáno inženýrské sítě městské části 185 a bude řešeno dle havárií a tak dále, třeba trošku vysvětlení pro lidi, myslím si, že by to nevadilo. Děkuju za odpověď. Ano, jinak k tomuhle, ty poznámce můžu říct, k tomuhle je dobré se obrátit na správce rozpočtu, který tu textovou část si bych řekl, dělá to z nějakých předpokladů a zřejmě, protože se takhle připravuje ten rozpočet vždycky a je tam jenom tento text, vždycky stačil, tentokrát poprvé ne, ale to je v pořádku, co se jde vždycky a rozšířit. Další? Projektová dokumentace kanalizace Kazín 150 000. Ano. Otázka, o které ulice městské části jde, kdo bude zhotovitel, po případě, jestli bude probíhat poptávka na zhotovitel. Tak, jde o koncepci odkanalizování Kazína, respektive rozšíření. Ten text je tam trošku méně přesný, měl se jednat o studii. V souvislosti s tím vám... Takže ne projektová dokumentace a studie. Proto říkám, že tam došlo k nedopatření, mělo tam být napsáno studie. Ano, tady říkám, samozřejmě nebyl problém se průběhu toho, co byl rozpočet vyvěšen na úřední se obrátit na správce rozpočtu, který by zcela určitě ten text opravil. O které ulici jde o lokalitu Kazín a Odechovu, která je z části zpracovaná, respektive ta lokalita Kazín je z části už zpracovaná několik let, ale jde o to aktualizovat tuto dokumentaci a připojit k tomu, té studii, k tomu záměru studie odkalinizování, ještě další lokality, které na tu lokalitu Kazín a Odechovou navazují, to znamená další oblasti, do oblasti Kazína. My jsme se obrátili v tom, čili o jaké ulice jde lokalita Kazín, Odechová a přilehlé oblasti, to může být z části i údolí Hvězda a jinde. To je otázka toho zadání a možnosti toho zpracovatele a našich finančních možností. Pokud je o zhotovitel, my jsme se obrátili na provozovatele, na první vodohospodářskou, která zná tu oblast nejlépe. A současně jsme teď dostali do ruky materiál, protože Praha zpracovává studii odkanalizování hlavního města. Podklady pro to od nás jsme ji poskytli tak, jak jsme uměli. Přišlo to minulý týden, takže to dostali, dneska to bylo odesíláno. A tady se můžeme samozřejmě obrátit, nebo zkusit se obrátit i na toho, kdo zpracovává tu studii odkanalizování a proveditelnosti pro hlavní město, jestli by pro nás pracovali i nějakou podrobnější studii pro Lipence. Pokud ale víte o někom, kdo tohle umí zpracovat, tak tady to není na závadu, naopak. Je všechno. Třetí dotaz byl o opravy komunikací, chodníků, zábradlí, 1 080 000 Kč. O které komunikace městské části jde, o kolik metrů, o jaké chodníky a zábradlí se jedná a kde, v jaké části městské části. A kolik metrů a z čeho vycházejí ceny? A zase, kdo bude zhotovitel, jestli bude vůbec probíhat poptávka. Já bychom se nepletli, z čeho vychází cena.
to číslo, které je v rozpočtu, není cenou. To je rozpočtovanou položkou na, nebo disponibilníma prostředkama na tu činnost, která je tady uvedena. Čili nejedná se o cenu. Cena je něco jiného. Já mám v peněžence 1000 korun a to není cena, kterou mám v peněžence. Jsou to peníze, které mám v dispozici. Jen pro vaše, abyste se trochu... O jaké komunikace jde? Jde o to, že potřeba komunikace, oprav komunikací je například propojení Červeného kříže, která je dnes nespevněná, mezi ulicemi Orechovou a Palích, o které se už mluví další dobu, potom o opravu ulice Nad Jezem, Výhledově i Glásence, ale krátká část, která je velmi poškozená, ulice Nad Údolím Města Nad Kazínem. Tady rozsah závisí na zdrojích, po případě dalších zdrojích, než je jenom náš rozpočet. A jestli, takže i tohle, co jsem říkal, daleko přesahuje zcela jistě tu částku 1 080 000 a požadovat specifikaci míst oprav chodníků a zábradlí. Nezlobte se, já to neumím. Pokud se někde rozbije chodník, tak tam prostě si ten chodník potřebuje opravit, ale kde se skutečně rozbije nebo bude potřeba opravit komunikace, ale i vyznačit přechody, doplnit dopravní značení, protože i tohle je položka, která z této položky by se měly financovat i takovéhle úpravy. Já, když tak, jestli můžu poprosit i pro příště, myslím, že občané by uvítali, kdyby tam byly specifikované ty komunikace, protože myslím, že pro každého by bylo docela dobré vědět, že jeho ulice je v plánu opravit. Já jsem říkal, že... Jenom pro občany... Ano, pro občany, ano. Proto jsem tady uváděl několik komunikací, jejichž potřeba zdaleka přesahuje, bohužel, onen 1 000 000 korun. Takže já vám neumím říct, jako když se shodnete s několika občany, kteří budou bydlet v té nebo oné ulici, že ji potřebují více než jinou ulici, mně osobně opravdu jako ne jedno, ale jestli se bude dělat ta nebo ona ulice, no já si myslím, že je dobrý vždycky opravovat ulici, která je buď frekventovaná nebo v hanebném stavu a bohužel těch komunikací ve špatném stavu máme ještě několik kilometrů, takže tady si můžeme hodit korunu. Ještě máte další určitě? No, byl tam dotaz, kdo bude zhotovitel, jestli opět pan Tomáš Lehofer, nebo bude jiná. Ne, já nevím, kdo bude Lehofer. Kdo bude... Jestli bude probíhat vůbec poptávka na zhotovitele, to byl dotaz. Vy jste tady psal, z čeho vychází ceny, já jsem říkal, že to není cena, a pokud není cena, tak není ani zhotovitel. To je jednoduchý. A vy jste se kouknul z okna a dal jste 1 080 000. Mohlo tam být 1 060 000. Takže poptávka na zhotovitele oprav nebude opět. Ale ne opět. To není pravda, že opět nebude. Vždycky byla. To, že jste se s nimi neseznámili, není můj problém. Pane Čížek, já jsem tady poprvé, když bylo plátno, tak jsem tady předkládal. No, já jsem to viděl. Jste tu vaši soutěž, jak tomu říkáte. Vy jste se odmítli zúčastňovat v otevírání a hodnocení nabídek v několika případech. Neříkejte mi o tom, že jste neměl. Prosím vás, ptejte se na věci, které máte v tom vašem podkladě. Já vám na to rád odpovím. Náklady na MHD 400 000 korun. Co je předmětem nákladů na MHD? A náklady vychází nějaké smlouvy nebo objednávky? Opět. Můžu zodpovědět snadno. Jde o odhad nákladů na zřízení zastávek, nových zastávek pro linku autobusovou Radotnická Lávka Lipence Baně, nikoli pouze na zastávky, kde je potřeba úprava nebo jejich zřízení na katastru městské části, pokud to bude letos reálné tedy vůbec dělat, a rozsah těch prací bude stanoven jen v nejnutnějším možném rozsahu, to znamená, jak úprava a potřebném to požadavky na to dá policie a odbor dopravy. Vychází to ze studie návrhu místní zastávek, ke které dneska přišly připomínky policie a odboru dopravy Prahy 16. Jak jsem říkal, jedná se o odhad nákladů, nikoli o cenu. A když nemáme cenu, tak nemáme ani zhotovitele za tím. Nemůžou vycházet z nějaké smlouvy, objednávky, protože jak jistě víte, v průběhu rozpočtového provizora nelze uzavírat smlouvy nebo objednávky na věci, které nevíme, že budou pokryty, nebo nemáme jistotu, že budou pokryty rozpočtem. Takže není. Děkuji. A zeptám se, teda bude probíhat soutěž na zastávky řízení, a do asfaltování? Asfaltování. Já jsem dostal od paní vedoucí finančního výboru, že jste zdůvodňoval, že budou zastávky a do asfaltování.
tak se chci zeptat, jestli bude probíhat soutěž. Asi máte informaci, kterou já nevím, jaké do asfaltování. Je možné, že někde... Já nevím. Bude se soutěžit o to, aby byly vytvořeny nové zastávky a kolik jich bude? Ale kolik jich bude, stanovuje studie návrhu umístění zastávek, jak budou vypadat, řekne ta, říká ta studie, jak mají vypadat a odbor dopravy si řekne, nebo každý ví, jak vypadá zastávka, stavební firma nebo stavební firmy dají nabídky na tohle na základě. Vy víte, jako, jako většina zastupitelů, že na organizování výběrových řízení je angažována firma Porsis, tak jako my řekneme, jako městská část řekne, co chce a firma Porsis to zajistí, tu výběrový řízení. Jako, já jsem doufal, že to víte teda tohleto. Překvapuje. Mateřská škola, projektová dokumentace na rozšíření 800 000 korun. Z čeho vychází cena? Kdo bude zhotovitel? Cena. Jedná se o rozpočtovanou částku, nikoli cenu. Zhotovitel, bude probíhat poptávka na zhotovitele. Když se podíváte do zápisu rady naposledy z 19. února, tak tam je k tomu uvedeno, že je vytipován jakýsi okruh možných projektantů. Cenu stanoví výběr z těch nabídek, to asi vám jasný. Jde o odhad výdajů a myslím si, že ten odhad výdajů, který má zahrnovat nejen projektovou dokumentaci, ale i úhradu studie, která byla zpracována v minulém roce a podporu jsme dostali až letos, je relevantní, bych řekl, pro ty požadované práce, pro projektové práce a do té stavby. Stačí se zase podívat při nákladech 35 milionů korun do honorářového řádu, ten vám určí rozpětí, jsou to maximální ceny, většinou se dosahuje při výběrových řízení snížení této ceny. Ale může se si to zkontrolovat sám. Můžu k tomu jenom technickou, takže je to studie a projektová dokumentace. Je to studie a projektová dokumentace. V jednom papíru je studie a v druhém papíru je projektová dokumentace. V tom rozpočtu, co já jsem dostala. Já vám říkám, když... Pokud je to obojí, stačí mi to. Neskoušejte mě z toho, že tam je nějaká nedopatření, určitě jste zjistili včas a mohli jste se obrátit na správce rozpočtu. Já skutečně nejsem schopný přečíst 30 stránek papíru do poslední částky. Dost na tom, že jsem připravoval ten rozpočet s paní správcovou rozpočtu. No. Tak, další máte. Mateřská škola oprava střechy za 280 tisíc korun. Co je předmětem opravy, nátěr či něco jiného, kdo bude zhotovitel a z čeho vychází cena. Pokud již předběžná nabídka, prosím o zaslání. To je všechno? Ano. Tak. Předmět opravy je nátěr střechy. To, pokud sledujete vývoj kolem mateřské školy, tak to bylo už v minulém rozpočtu. Nekonalo se to pro jiné nutné práce nebo potřebné práce v areálu, takže jedná se o nátěr střechy. Zhotovitel není stanoven, cena není to cenou, ale odhadem nákladů. Obávám se, že to nebude stačit, ale to není teď předmětem toho rozpočtu. Předběžnou nabídku nemáme, kdo bude zhotovitel, bude standardní poptávka na zhotovitele. Zase platí to u toho předchozího, myslím, u komunikací, nebo jestli to bylo něco jiného. Pokud víte o někom, kdo umí natřít plechovou střechu, odstranit stejný nátěr, uvítáme jakýkoliv typ, protože doporučení ze dobrou zkušeností je nad jakékoliv výběrové řízení. Tak, další. Přístavba, rekonstrukce, to je Sokol 800 tisíc. Co je předmětem přístavby plus rekonstrukce? To bylo jenom napsáno. Kdo bude zhotovitel, po případě se bude probíhat poptávka, z čeho vychází cena a pokud již předběžná nabídka, prosím o zaslání. To cenou si nedáte pokoj. Je to předběžný odhad výdajů v letošním roce, protože kdybychom měli rozpočet nebo prostředky o 3 miliony vyšší, tak tady určitě bude částka vyšší. Cena není stanovená, kdo bude zhotovitel nevíme, bude standardní nikoli poptávka na zhotovitele, ale výběrové řízení na zhotovitele. Předmětem, zase můžu odkázat jenom na zápis rady, naposledy z konce ledna, investorem bude městská část, objekt bude sloužit po dohodě se Sokoly a hasiči i školou nejen pro členy tělovýchovy jako uživatele největší plochy, bych řekl, ale i pro ostatní uživatele areálu a jedná se o, a to v zápisech bylo opakovaně, jedná se o přístavbu bytu pro správce, který dneska je v stávajícím objektu a o rekonstrukci stávajícího domu, který tam stojí na šatny pro uživatele areálu.
Další byla položka správa, opravy a údržba hřiště 240 tisíc korun, co je předmětem oprav, to bude zhotovitel, z čeho vychází cena. Pokud již předběžná nabídka, tak se žádá to zaslání. Ano, já si dovolím teď, vy tam máte ještě další dotaz o oplocení areálu hřiště, já si dovolím to spojit, protože to je jedno, jako si to rozdělím do dvou, ale správa, opravy, údržba hřiště a oplocení areálu hřiště, jedná se o hřiště, nejedná se jenom o hřiště, jedná se o celý areál v ulici Průhonu. A tady bych řekl, že je tím jen celý sportovní areál, je to na běžné opravy, doplnění vybavení, vybavení dětského hřiště, ale i toho areálu, protože součást toho areálu je i dětské hřiště, na obnovu oplocení podle možnosti a potřeby, ale také na rozšíření osvětlení v části, kde je altán pro maminky u dětského hřiště a u pump tracku a v místě, kde má být letos instalováno venkovní zařízení fitness, na které jsme dostali dotace. Samozřejmě tam potřebuji zlepšit cesty v areálu. Tady neumíme ani stanovit jednoho dodavatele, protože se jedná o různorodé dodávky, ani by to asi nebylo účelné stanovat jednoho dodavatele. Takže jenom pro informaci všech, ten záměr je dovybavit nebo postupně dovybavit to hřiště, dostat do nějakého slušného stavu, myslím, že už teď se to pomalučku rýsuje, je, aby ten areál byl určen pro všechny věkové kategorie, aby tam mohla maminka s ročním dítětem přijít, ale i taky, jak si bych řekl, důchodce, jako jsem já a starší, si prostě aby ho mohli užívat. To je cílem vlastně celých těch peněz, které dáváme do toho sportovního areálu. Další položka, která mě teda trošku zarazila, ale byla výdaje na budovu dům služeb číslo popisný 500, liška číslo popisný 454 u základní školy, který už není, peler, zázemí pro zeleň, energie, opravy a revize. Tak jsem se ptal, co je předmětem výdajů na opravu domu služeb, z čeho vychází cena, co je předmětem výdajů na liška číslo popisné 454 u základní školy, když už tam žádná budova není, co je předmětem oprav peler, kolik činí revize energie peler, kolik činí opravy peler, kdo bude zhotovitel jednotlivých oprav, jestli vůbec bude probíhat poptávka na zhotovitele, z čeho vychází ceny a pokud předběžná nabídka, tak prosím o zaslání. Já to shrnu. Tady došlo k nedopatření v tom textu. Tady mělo být uvedeno skutečně dům 454 zboran. Tam, pokud byste byl na jednání finančním výboru nebo se zeptal paní Brde, tak já jsem tam vysvětlil speciálně tenhle ten bod. Tam došlo zřejmě k ponechání někdejšího textu. To je text z důvodové zprávy. A jedná se o to, že ty finanční prostředky jsou určeny na běžné opravy, údržbu a další běžné provozní výdaje budov, které jsou v majetku a správě městské části. Nikoli teda na dům služeb číslo 500, nebo jenom na nevím, proč tam bylo liška číslo 450, to byl někdejší majitel před městskou částí. A zázemí, které nevím, nedostalo se tam nedopatřením, ten text, já řeknu, platí v tom, že jde o výdaje na běžné opravy, udržování a provozní výdaje, včetně revizí a podobně, obu budov majetku městské části, pokud nejsou v jiných kapitolách rozpočtu, třeba školské budovy. Jinak podrobnosti k některým těm výdajům samozřejmě má tajemnice úřadu, to jako úplně všechny položky znáte nebo. Poslední byla výmalba budovy a koberce 250 tisíc korun. Kolik metrů čtverečních výmalby a kolik metrů čtverečních koberců, které místnosti, kdo bude zhotovitel, jestli bude poptávka a předpokládaná cena za metr čtvereční výmalby. Jak výmalby, tak koberců. Ano. To jsem rád, že zrovna vy se ptáte, protože ten záměr provést dlouhodobou výmalbu a výměnu povolení krytím budovy úřadu má vedoucí úřadu, což je tajemnice úřadu. Rozsah těch prací stanoví podle provozních podmínek té budovy a výběr dodavatele ten bude připravovat tajemnice úřadu.
ten fyzický rozsah prací a termíny budou určitě uvedeny v té poptávce, nebo respektive v tom výběru, v tom systému výběru zhotovitele. Skutečně tohle plně v režii tajemnice úřadu, takže račte ty dotazy směřovat. Jenom bych se zeptal, jestli paní tajemnice ty finanční prostředky znovu opět seberete na jinou akci, anebo tentokrát se dočkáme vymalování a nových koberců. To si asi nepamatuju, že bych já někomu sebral peníze. Jo, nedělám to. Tak budou přesunutý v rámci konstruktivního opatření. Ne, to jako nazývajte věci pravdivě. Já jsem nikomu peníze nevzal. Takže tady užijte jako přesnější výrazu. Tak, ještě někdo má něco? Dobrá, tak já. Ale tak já bych teda poprosil, než budeme hlasovat určitě, tak změnit projektovou dokumentaci kanalizace kazí na studii. A určitě ten bod 10, ty výdaje na budovu VSČP 500 a liška ČP 454 u základní školy Pelér změnit taky textově, aby jsme hlasovali o tom, o čem skutečně ty výdaje budou. Dále bych se zeptal, proč se nenavyšují prostředky pro hasiče, fotbalisty a modeláře, respektive pro mládež? No, to jsme si mohli krásně povídat na tom, je to hezký se ptát veřejně, protože to je důležitý, ale to je zále. Můžu se zeptat, v jaké kapitole to budete vidět zále? Myslíte, co jste říkal? Finanční prostředky pro spolky a Už to vidím, školství kapitola 4. Ne, 3, 4. Tak, je tam 100 000 Kč jako v loňském roce. Myslím, že peněz k dispozici není. Ty peníze, já řeknu, nechybí, ale by bylo potřeba i v jiných kapitolách, abych mohl jmenovat další tři kapitoly, kde ty peníze prostě nejsou. A pokud byste se vyhnal u paní Paskový jako správce rozpočtu, tak ten rozpočet byl, já řeknu, klopotně takhle sestaven, tak, aby byl vyrovnaný. A přitom alespoň každá potřebná oblast dostala alespoň nějakou část. Tady není nějaká, je to vyjádření jisté podpory těm neziskovým organizacím, podporu té činnosti řešit formou darů, aniž jsou stanoveny nějaké přesnější podmínky. Jenom chceme průkaz na to, aby to skutečně používali na práci s dětmi a mládeží, to všechno. Víc peněz tam není, pokud získáme prostředky nějaké navíc, samozřejmě se to dá posílit, ale já v této chvíli nevidím. Finanční výbor jako celek to doporučil, ten rozpočet jako celek, a vidíte se. Že se vám to nelíbí. Mně se taky líbí, že těch peněz je méně, než by si pro Lipence představoval, ale nic s tím asi dělat nemůžu. Já nevím, jestli už se pan Rulík vypravdoval, tak já bych chtěl poděkovat všem, kteří velice pečlivě a intenzivně pracovali na rozpočtu. Pro mě je to cizina, můj jediný úkol je na to, všechno se na peníze. A ještě, jestli k tomu můžu, to vypravdování nebylo o tom, že já bych potřeboval pro sebe nějaké zdůvodnění, ale myslím si, že ty peníze nejsou vaše, nejsou pro vás, jsou pro občany a oni by mohli vidět, za to jejich peníze budou vynaloženy. Proto jsem se dotázal a jsem rád a děkuju za to, že jste to takto zdůvodnil a občané mohou konečně vidět, jak se stavujete rozpočet a na co jejich peníze v letošním roce budou. To bylo celý. Já se nepotřebuji. Já jsem rád, že k tomu dotazy byly, jsem rád, že jsem i finanční výboru tomu zodpovědět. Ty odpovědi, nebo přesně ty odpovědi, nebo to vysvětlení, jednotlivě dám paní zapisovatelce. A jenom k tomuhle tomu, já se, jak říkáte, že jsou občanů, já se takhle chovám 20. rok městské části, jako člen zastupitelstva, nebo spíš 24. už, jako místo starosta nebo starosta jsem se tak vždycky choval a myslím si, že nemám důvod, abych toto chování dosavadní nějak zásadně měnil. Takže rozpočet je předkládaný jako vyrovnaný s příjmy 18 903 000, výdaje ve stejné výši,
financování je nula. Rozpočet je tedy vyrovnaný, v tom je dotace na mateřskou školu 1 200 000, dotace na provoz základní školy 2 050 000 a dotace na provoz tělocvičení sportovní haly 300 000 podle příloh rozpočtu 2018. Ptám se, kdo je pro schválení toho rozpočtu? Paní Tvrdá, jsem pro, Pihrob, Bart, Kerbach, Popek, Čížek, Reiser, Růžička, Murinová, Přesník. Ne, to je počet. Kdo se zdržel? Paní Dohnálková, paní Kadlecová. Kdo je proti? Paní Stará a pan Rulík. Takže pro je... Pro je... 11? Ano, pane starosto, to jste si mohl... Děkuju, proti 2, zdrželi se 2. Rozpočet byl schválen, taky byl přednesen a zveřejněn. Další částí je finanční plán výnosu nákladů hospodářské činnosti. Opět chci připomenout, že to bylo zveřejněno na úřední městské části. Jestli prosím o posunutí toho, já to nevidím. Ano, děkuju. To je ten bod 7.2.